Kratias, I am immortal China. I am immortal China man. Zastav na chvíli, kurva. Hello, dámy a pánové. Hello. Hello. Pane Adve, hi. Jsem se těšil. Ať jsem bubnutý, já na to seru, ty. Víš, dědě, já přišel autíčko, dejte mi auto, vy hovada hnusný, vypadni ty hovada hnusný. Dej to sem. Vypadni, jo, jedeme, kuci. Ukradni někomu. Už se to krade. Ahoj, vojáčku. A zamkni si ho. Uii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 i
Mám vláček. Mám šušu. Jo, tady jste skočil, aha. Ardivé. Aha, tak tady jste neskočil. A já jsem v tom vlaku. Bye, negas, bye, asi. Mr. Kraťas. Tu. No. Hello. Asi, Vajododes! Co máš proti mým ptákovi? Turbo! Ty se na mě furt držíš, ty debile? Ty jsi furt na mě? Jo. Teda to... Romano, co tam děláš? Papa. Nejsou vidět. I'm on the ball. Mikey, where are you? Hi, you can... Mr. Mira, kde jsi? Letím ke hvězdám, do nekonečna ještě dál. La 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 la, padám do vody. No. Jo, Míro, prober se. Kurva. Já jsem to posral. Jo, jsi úplně debilní, úplně neschopný. To server zabanovali. Tebe? Ano. Proč? Já nevím. To je za to, že si hráš jako malý dítě, ty neschopný basta. Jo, no. Jsi úplně na hovno. Tak jdem na nějaký Russian bitch. Marte. Where are you? Kde jste? Já to vítám někdy dneska. A kde? Las Venturas, Alderic. Kde jsi? On je unesl, ne. Jdeš. Leave me alone. Saki, saki. On je turista, to není možné. Já teď jedu k tomu pouštnímu letišti. Ale já letím. Aha. No ale já jedu. Ty jsi nakazil chlamídiu, uděláš si prdel, Míro. Teď umřeš, o, tady jste. Ježdeš si pacák, já tě pošukám. Kopni mě nebo něco, já nemůžu zastavit to tancování. Stav. Počkej, já. Ne, já si k tobě nechci sednout. Ne, už mě nechci, bábo, hnusná šeredná. Už jsem živ a zdrav. A bitch. Já za tebou jdu, cholovku. Jo, debil. Jo, naivní kreten. Jubil. Tak live. Já jdu do letadýlka. Ty nikam nejdeš, ty...